Asi to nebudou tak zajímavé obrázky jako v předchozí prezentaci nebo slotu, bylo možná to nudnější, ale určitě tam najdeme něco zajímavého. Chceme vám ukázat řešení Captora. Na začátku vám představíme, jak jsme vůbec k té aplikaci došli, jak probíhal vývoj nebo co nás přimělo k tomu ji vyvinout. Ukážeme vám, z čeho všeho se skládá. Následovat bude živá ukázka, tak aby to nebyly jenom statické obrázky, a nakonec informace, jak je možné Captoru získat. Já prosím Matěje, aby nám něco řeknul o té historii. Takže dobrý den všichni, já vás ještě jednou vítám na naší prezentaci o systému Captora. A ještě než se vrhneme k samotnému systému, tak já bych ještě dovolil se vrátit trošičku k digitalizaci jako takové. Protože i digitalizace se velmi rychle a turbulentně vyvíjí, jak jsme si všichni mohli už všimnout. A pojďme teda k ním. Když se vlastně začínalo digitalizovat, tak vlastně mělo to takovou určitou výhodu, řekněme svobodu, protože každý si mohl vlastně dělat, co chce, nebyly žádné normy, každý měl vlastní systém a to bylo také jako hezké. Bohužel s tím taky přichází řada nevýhod. Obecně časová náročnost, vlastně nízká kvalita těch digitalizátů, ale taky obecně chaos. Absolutní chaos v tom, jak všechno funguje. Přesuneme se dneška. Digitalizace probíhá už nějakou řadu let, určitě lépe. Máme na to už vlastní nástroje, máme specifické skenery, které dokáží skenovat jakékoliv vlastně typy předmětů. Sami se můžete přesvědčit ještě tady ve vedlejší místnosti. A digitalizace je automatizovaná. To je taky pěkné, ale s tím přichází další problémy. Především vysoké nároky. Dneska se musí digitalizovat rychle, hromada vlastně předmětů a tím pádem vlastně v té rychlosti zase zaniká workflow. Nikdo neví, co bylo naskenované, co už ne, je v tom prostě chaos. My jsme se vlastně z praxe i vlastně z povídání s vámi přesvědčili o tom, že vlastně ty problémy, které dneska doprovází digitalizaci, jsou několika tedy. Asi bych shrnul do 4 hlavních problémů. První je nedohledatelnost nebo zduplikovaný digitalizáty. Řekněme, že prostě je hezké, že něco je naskenované, když to ale špatně pojmenujete, tak už to prostě nikdy nenajdete. Další problém, takový klasický chybějící úložiště. Oni ty předměty mnozí vědí. Když ty předměty nejsou fyzické, tak stále ještě zabírají nějaký prostor. A to je většinou problém. Další nekonzistentní workflow, vlastně, jak jsem zmiňoval, když se jako rychle digitalizuje všechno, nikdo neví, kde, co, jak a v jakém stavu je. A poslední, publikace. Další taková zajímavá část, ty předměty se prostě musí nějakým způsobem publikovat, nejsou na to systémy, anebo jsou třeba komplikované. My jsme se vlastně rozhodli tady z té praxe začít řešit. Vyvinuli jsme vlastně se spolupráci s vámi i z vlastní zkušenosti nějaký program, který by toto dokázal řešit. Tím jsme vyrobili Captoru, což je systém, který odpovídá realitě digitalizace a vlastně vás provádí digitalizací od začátku až do konce. A Kubo, ty jsi vlastně sám pracoval na vývoji té Captory, tak já bych tě poprosil, jestli bys nám něco o tom řekl. Tak Captora je to řešení obsahující, řekněme, 3 oblasti. Všechny ty části jsou do sebe integrované, navazují na sebe. První asi ta základní část, nazýváme ji Captora aplikace, která zahrnuje samotnou evidenci pro to digitalizační workflow. Následně je tam nějaké úložiště, také samozřejmě důležité, někam je potřeba ty skeny ukládat a pracovat s nimi dál. A nakonec třetí část, portál, protože potřebujeme ty skeny nebo ty digitalizáty nakonec publikovat. Takže tyhle 3 části zahrnují celé to řešení. A pojďme se podívat detailněji na jednotlivé části. Začneme tím úložištěm, jelikož je to, řekněme, nějaká asi první výzva v rámci toho digitalizačního procesu na začátku, protože než začneme skenovat, musíme to někam ukládat a vždycky je nějaký problém to úložiště v té instituci třeba najít nebo získat. My v rámci téhle služby nabízíme
dodávku hardware nebo integraci už hardwareové části přímo do té aplikace. Je tam možnost automaticky vytvořit nějakou datovou strukturu a poslední asi část zajímavá je zálohování v reálném čase a archivace těch dat. Nicméně, jak jsem řekl na začátku, je to velká výzva, protože objemy těch dat rostou a my tady máme jeden příklad z praxe, u kterého byl Matěj a řekne nám k tomu něco víc, kolik vlastně těch dat při té digitalizaci vzniká a kam až se můžeme dostávat v té velikosti datového úložiště. Takže já bych na to navázal a děkuju. Je to tak, vlastně s úložištěm z praxe jsou většinou dva problémy, které je potřeba řešit. První je struktura, kde ty věci jsou uloženy, jak jsou pojmenovány, a druhé je právě úložiště. My tu máme jeden příklad z praxe, kdy jsme vlastně byli rok zpátky v Muzeu hlavního města Prahy. Určitě vám všem o tom ještě něco řekne i pan Soukup, který po nás následuje. A tam jsme měli za úkol vlastně naskenovat 1000 předmětů, 1000 obrazů. Řeknete si, 1000 obrazů, to je 1000 fotek. No jenže ty obrazy mají přední a zadní stranu, takže už je to dvojnásob. Následně také probíhá nějaká postprodukce, vyrábí se nějaké mutace těch obrazů, zvětšenina, zmenšenina, ořez. Dělali jsme konkrétně 4, tím pádem vlastně na jeden obraz připadlo 6 fotek. No, v průměru těch 6 fotek tvoří asi tak 1,5 gigabajtu. Vynásobte to 1000, mluvíme o 1,5 terabajtu. To už nejsou malá čísla a třešnička na tom ještě je, že se ty vlastně data musí nějakým způsobem i zálohovat. Což většinou znamená, že ten 1,5 terabajtu vlastně je spíše 3 až 4,5 terabajtu. Je to problém, protože najednou se zjistí, že není kam to uložit. A rovnou se dostaneme vlastně k aplikaci jako takové. Kubo? Samotná aplikace, řekl jsem na začátku, je to ten základ nebo ta hlavní část, která zajistí samotnou evidenci všech těch sbírkových předmětů. Je tam důležité nebo možnost řídit celé to workflow s tím, že v reálném čase můžete zaznamenávat změny nebo informace nad každým tím předmětem, jak prochází celým tím digitalizačním procesem. Co tam je další částí, tak jsou slovníky, kde jsou veškeré hodnoty, které přiřazujete k jednotlivému sbírkovému předmětu a ty jsou uživatelsky nastavené, takže vy si je můžete nastavit, jak potřebujete nebo jak to požaduje vaše instituce. A v neposlední řadě je tam nějaký přehledový panel, kde máte všechny aktuální čísla, co je zrovna zdigitalizováno, co ještě zbývá, co zrovna je vyřazeno z depozitáře pro samotné skenování a tak dál. Určitě se do detailu potom k tomu více dostaneme. Zde vidíme asi tu nejhlavnější tabulku, která možná připomíná Excel, nebo snažili jsme se to, aby to bylo přívětivější, takže první pohled je klasická tabulka, kde jsou jednotlivé sbírkové předměty. Je tam možnost importu i exportu, to znamená, pokud již máte nějakou databázi v Excelu, můžete to jednoduše naimportovat sem, naopak, když potřebujete nějakou část nebo celý třeba seznam někomu poslat, tak můžete to exportovat do různých datových formátů. Co je tady ale ještě důležitý v rámci toho základního zobrazení, tak nahoře takzvaná jakoby funkční lišta, která slouží k tomu, aby nad každým předmětem jsme vyvolali nějakou akci. Určitě ukážeme později v živé ukázce. Neméně důležitou částí jsou kampaně a dávky a k tomu zase řekne více Matěj. Tak, já děkuju. Takže to jsme se podíleli na nějakou hodně rychlou vlastně evidenční část Captory. Teď přichází už ta digitalizační. My vlastně v Captoře jsme se rozhodli, že vlastně viděli jsme, jak jiné systémy fungují, většinou řadí vlastně proces digitalizace do nějakých kampaní a dávek. My jsme tento systém adaptovali, protože nám připadá nejvíc smysluplný a tak to funguje i Captora. Takže v Captoře, jak jste mohli vidět, zde máme nějaké předměty a my je můžeme přiřadit vlastně do nějaké kampaně. Kampaň může být cokoliv, vlastně nějaký větší projekt, který třeba děláte. Například pokud se rozhodnete, že chcete digitalizovat jednu místnost, i to může být kampaň. V rámci kampaně následně máme dávky. Dávky jsou vlastně menší složky, nebo segmenty, obsahující také ty sbírkové předměty.
A vlastně dávky používáme hlavně z toho důvodu, aby se v tom dalo nějakým způsobem vyznat. My jsme třeba začali používat dávky tak, že každý den, kdy jsme skenovali, jsme nazvali jednou dávkou a následně se podle toho orientovali. Je to lepší obecně proto, aby prostě v těch tisícech digitalizátů nebyl chaos. A když se bavíme o tom postupu nebo procesu, asi se na něj taky podíváme. Samozřejmě někteří z vás možná už digitalizují, někteří ještě ne. Každopádně každý má vlastní systém. Toho jsme si samozřejmě vědomi. Ptali jsme se vás na to, jak to funguje u vás, řekli jsme si, jak to funguje u nás a nějakým způsobem jsme vyrobili nějaký systém, který je obecný a plně funkční. Ten systém, když ho vás tím systémem rychle provedu, se skládá z nějaké přípravy, tedy nahrání těch předmětů do kaptory a vytvoření adresářové struktury. Následně se dá skenovat, postprodukce, když je všech v pořádku, tak ještě schvalovací proces a následně publikace, která je velmi jednoduchá. Tady dole už vidíte celý ten vlastně systém, nebo ty tlačítka, které vás provádí tímto systémem, jsou hezky barevné, takže se nedá překliknout. A když se bavíme o té publikaci, Kubo, pojďme se podívat na ten portál. Portál, Captura portál, třetí část z celého řešení. Jak vidíte, jednoduchá webová stránka, byť v jednoduchosti asi je ta krása. Možnost vyhledávání, možnost filtrace a samozřejmě náhledu na detail toho jednotlivého sbírkového předmětu. Ale co je samozřejmě ještě daleko větší výhodou, tak je ta samotná publikace, která se děje přímo z té aplikace, z toho základního přehledu, a to pouze jedním tlačítkem. Můžete publikovat buď jednotlivé předměty, anebo můžete publikovat i po více předmětech nebo po dávkách. Ta publikace probíhá v reálném čase, řekněme během 5 vteřin, ten jeden předmět je vypublikován, ukážeme si později, naopak pokud potřebujete předmět z webu stáhnout, tak během pár vteřin odstraníte z webu a můžete provést třeba nějaké změny. Implementace tohoto portálu jsme schopni udělat v rámci jednoho dne. Je to spíše o tom, abychom pozbírali nějaké informace a nastavili správně celou aplikaci, celé to řešení. No, pojďme se spíš podívat na to, jak to v reálu funguje. Připravili jsme si pro vás nějakou živou ukázku, abychom neměli jenom ty statické obrázky. Tak, takže my se to tady jenom připravíme na chviličku. Prosím. Tak, teď vás provedeme vlastně procesem vlastně nahrání a jednoho předmětu až po publikaci. Já tady budu zastupovat roli vedoucího digitalizace, tedy někoho, kdo má vlastně více pravomocí během celého toho procesu v Captuře. A Kuba tady bude můj operátor, který vlastně bude skenovat a provádět všechny ty úkony, které se mi zrovna dělat nechtějí. Já tady mám teda takový menší skener, není to The Wall, je to The Tablet, ano. Ale pro tohle okázku to postačí. Tak já jdu skenovat, Matěj. Jdeš skenovat? Jo, vteřinku. Ještě se nechce přepnout. Malá technická závoda. Je potřeba vypnout prezentaci. Jo, já se nevypnu prezentaci, vidíte to. Takže... Jaký vypnu? Nevypnu takhle. Tak. Aha. Stále není. Kubu, uděláš to prosím tě? Ano. Jak vidíte, Kuba je náš vývojář, já jsem spíš produkták, takže budeme to muset udělat trošku jinak. Tak. Tak vypadá, že asi bude problém větší. Se nezobrazuje. Dostala se nám sem plocha, kterou tady nevidíme. Třeba by bylo vidět prohlížeč. Plocha nereaguje. Můžeme. Jak se máte vy? Jsou přesně takové ty momenty, které se nemají stát super. Během nějaké prezentace. Je to samozřejmě strašně trapné, ale už nám to funguje výborně. Teď se ještě přihlásíme, takhle vypadá Captura na přihlášení. Ne, to je v pohodě. Jo. Tak jo. Takže aplikace je tvoje, Matěj. Tak. Tam i... Výborně. Děkuju. Tak ještě jednou. Ahoj, tady to je Captura. Kuba jde teď skenovat a já vám teda ukážu celý ten proces, jak funguje. Takže Captura začíná tím, že založíme vlastně
tomu předmětu nějakou kartu. My už tady máme jednu předvyplněnou, aspoň z části, takže se na ní podíváme. Máme tady náš předmět. Je důležité nejdříve vyplnit název a inventární číslo. To je absolutně všechno, co je potřeba vyplnit, takže nemusíte vyplňovat nějaké další informace, pokud nechcete. Je to potom jednoduché třeba na import a export vlastně předmětů z jiných systémů. Stačí prostě to takhle jednoduše nahrát a máte takhle celou hromadu nahranou. To jsou základní informace, potom jsou nějaké informace doporučené pro publikační portál, především z důvodu, aby portál dokázal podle nich filtrovat. Máme tady autora, materiály, techniku. A já vlastně vidím, že Kuba tady dneska skenuje a tak je autorem. Já rovnou přidám nového autora, můžu si tady rovnou živě vyplnit, takže tady přidám Kubu. Vidíte, že se tam dá vyplnit úplně všechno. Přikládám a mám autora. Autor je potom zaregistrovaný v těch slovnících, které mi můžete vlastně vyplnit. Je to čistě na vás. Dál jsou tady nějaké další informace. Já je teď pro rychlost naší prezentace přeskočím a půjdu dál a půjdu přímo na vlastně část s digitalizací. Tady vidíte další kolonky, všechny se dají vyplňovat, nemusí. Případně vám všechno můžu ukázat ještě potom u našeho stánku, kde to můžeme probrat detailně. Tady vidím, že předmět je ve skvělém stavu, výborně. Máme nastavené parametry, nějaký digitalizační zařízení, tedy tablet. A já koukám tady na stav digitalizace, že náš předmět je stále ve fázi připraveno. Kubo, jak jsme tam s tím skenováním? Tak skenování hotovo, je zdigitalizováno, tak tě poprosím, Matěj, jestli bys označil v rámci digitalizačního workflowu, že máme naskenováno. Změnit teda stav nad tímto jedním předmětem. Výborně. Tak já se na to takhle podívám. Vidím, že tady už něco je, kontrolovat to nebudu, myslím si, že to je v pořádku. Určitě to je naskenovaný, jinak by to tam přece nebylo. Měním stav na naskenováno. Tak stihnul se mezi tím udělat jak vidíte, náš stav se změnil na naskenováno. Stihnul jsem udělat i postprodukci, takže je to všechno upravené, ořezy jsou hotový. Pojďme to označit, že máme i úpravu hotovou. No, kdyby to takhle fungovalo v reálu. Každopádně super, Kubo. Já se na to podívám a podívám se tady do detailu. Vidíte, mám tady i náhled, moc pěkný obraz. A tady vidím v obrázcích, že Kuba nahrál jak úvodní fotografii, tak i upravené další fotografie předmětu. Tak jestli je všechno v pořádku, pojďme celý předmět schválit, abychom s tím mohli pracovat dále, například na portále. Já předmět schvaluju, mně se moc líbí a předmět máme ve stavu schváleno. V tento moment se předpokládá, že předmět je absolutně, že všechno u předmětu je správně vyplněné, předmět byl správně upravený a je tedy připravený na publikaci. Já se rovnou ujmu publikace předmětu. Je to velmi jednoduché. Jednoduše označím předmět, zmáčknu tlačítko. Teď Captura bude pár vteřin dělat kouzla. A máme předmět publikovaný. Podíváme se na něj na portálem. Kubo, jak se ten předmět jmenoval? Na vlně digitalizace jsme ho pojmenovali. Tak na vlně. Jo, je to tenhleten. A vidíte, že tady máme předmět i s ostatními fotkami a se všemi informacemi, které jsme vyplnili v aplikaci Captura živě online. Každopádně, Kubo, já myslím, že jak si dělal tu postprodukci, tak jsi to špatně postprodukoval a máš tam špatné fotky hlavně. Pojďme to možná opravit. Tak uděláme rescan, ale nejdřív poprosím tě, jestli by si to z portálu teda odstranil. Určitě. Abychom mohli udělat změny. A já mezi tím teda udělám znova digitalizaci. Super. Dostali jsme se do fáze, která se stává často, a to je opravy. Opravy řešíme jednoduše, znovu označíme předmět a nejdřív ho depublikujeme, abychom tu ohavnost neměli na našem portále co nejdýl. Tak a následně tady označím náš předmět, dám ho do opravy a napíšu Kubovi, co s ním je špatně. Tak, špatně. Potvrzuju. Kuba, jakožto operátor, teď vidí, že předmět je ve stavu opravit a vlastně, když se podívá do detailu toho předmětu, tak vidí, co jsem mu i k tomu napsal a případně to opraví, tak podle chyb, které já jsem našel, tedy, že je to špatně. Kubo, jak seš na tom s naší opravou? Chvilinku, jenom to uložím, abychom neukládali
Oba dva. Já mezi tím ještě můžu třeba říct, že tady ty tlačítka nefungují jenom na jeden předmět, můžeme těch předmětů označit víc a ty tlačítka fungují stejnak, takže můžete takhle rovnou dělat. Tak nový digitalizát je připraven. Výborně, děkuju. Máme připraveno, já se na něj už podívám jenom tady v náhledu. Krásný. Moc se ti to povedlo, všem to moc sluší. Tak já jsem s tím v pořádku, tudíž znovu schvaluji a náš předmět rovnou publikuji zpátky na portále. Aha, mrknu se na portál a máme to tady. Na portále jinak, proč jsou nějaké části portálu, nebo i té samotné kaptury důležité vyplnit je, že na portálu se dá podle nich i filtrovat. Samozřejmě na portále se dá vyhledat i normálně v vyhledači. To je asi k portálu všechno, Kubo. Vrátíme se k prezentaci. A k prezentaci se vrátíme tak, že já jsem jí tady takhle. Ještě znovu řeknu, že pokud byste měli zájem se něco více dovědět, všechno vám můžeme potom ukázat v tom našem stánku. Každopádně my se vracíme zpátky na prezentaci. A jsme tu. Takže asi jsme vám řekli teď hodně informací, to absolutně chápeme, ale vlastně pojďme si ještě naposledy shrnout, o čem ta Captura vlastně reálně je. Takže Captura je vlastně systém, který vás má provést digitalizací od začátku až do konce, a to tak přehledně, abyste vlastně o všem měli přehled. Sestává se z několika částí, ale její hlavní funkce jsou evidence, kde vlastně můžete nahrávat a nějakým způsobem spravovat vaše sbírkové předměty. Následně průvodce digitalizací, jak jsme vám tady s kolegou ukázali. Důležitá část je real-time publikační portál, tedy skutečně za pár vteřin máte předmět, který máte publikovaný na vašem webu. A v poslední části máme také datové úložiště, které nabízíme a dokážeme vlastně propojit i s tou Capturou jako aplikací. Tím pádem například v té aplikaci můžete kliknout na předmět a otevře se vám složka s reálným digitalizátem. Pojďme dál, Kubo. Tak asi ta poslední, nejzajímavější v tuhle chvíli část, jak Capturu získat. Máme to rozdělení do 4 tarifů, nicméně, než se dostaneme k jednotlivým tarifům, funguje to jako služba. Neinstaluje se to u vás, nabízíme to v rámci služba service jako služba. S tím, že první tarif Lite nabízíme dokonce i zdarma pro ty, kteří již zakoupili anebo se chystají zakoupit skener. Verze Lite nebo tarif Lite obsahuje pouze evidenci. Následující verze standard má k sobě možnost publikace na ten portál a v tom případě i portál. Verze Pro je navíc s integrací na úložiště a verze Pro Plus má včetně v těch předchozích funkcích i samotný hardware s archivací a online zálohou. A to je asi, to jsme došli na konec. Teď to bylo hodně obecný, na detaily není tolik času, ale určitě vás rádi uvidíme vedle, kde je možnost projít jednotlivé části nejen aplikace portálu, ale pobavit se třeba i o těch tarifech a jít do detailu. Jo, já ještě, když mám času trošku navíc, tak ještě třeba zmíním, že v Captuře dokážeme... Nefunguje mikrofon, dobrý. Tak, že v Captuře dokážeme řešit třeba i vaše ukládání předmětů na místě. Má to systém na evidenci, kde se jaký předmět nachází fyzicky, takže se vlastně podle Captury dá dobře dohledávat, co je v jakém stavu a kde. To je za nás každopádně všechno. Určitě doporučuji se za náma stavit na stánek, kde vám Capturu ještě můžeme ukázat více do detailů. A moc vám děkujeme za váš čas. Děkujeme. Tohle byli Jakub Frišman a Matěj Petr z DG Line. Děkujeme, pánové. A jak už zmiňovali, určitě se za nimi můžete zastavit na stánku v Digilabu. Bude k tomu určitě příležitost.